Jmenuji se Petr Šerák a pracuji ve společnosti Metaldyne Oslavany na pozici Lean and Industrialization Manager. Naše společnost se zabývá poměrně unikátní technologií, a to objemovým tvářením kovů za studena. Našimi hlavními zákazníky jsou zejména zákazníci z automobilového průmyslu. Nacházíme se ve Zbíšově u Brna, zhruba 30 km západně od Brna. V této lokalitě se naše společnost nachází už víc než 25 let. Spolupráci s FANUCem jsme začali téměř před 20 lety. Nejdříve v oblasti CNC systému, poté i robotů. S roboty FANUC intenzivně pracujeme přes 10 let a díky jejich spolehlivosti jsme u nich i zůstali. V současné době máme ve výrobním procesu zapojeno téměř 50 robotů. Velká řada z nich pracuje v nepřetržitém provozu a zde musím vyzdvihnout jejich kvalitu. Nejstarší z nich je dnes již plnoletý a má najeto přes 150 000 servohodin. Využíváme pravidelný preventivní servis, který nám zaručuje bezporuchový chod těchto zařízení. S firmou FANUC spolupracujeme od samého začátku, kde jsme převzali fungující spolupráci od kolegů z Německa s transferem prvních strojů a prvních robotů. Servisní smlouva, kterou máme ze společností FANUC zavřenou, nám garantuje krátké dodací termíny náhradních dílů a okamžitou reakci na případnou poruchu. Samozřejmostí je i kvalitní vzdělávání a technická podpora ze strany společnosti FANUC. Díky možnosti využít uživatelských obrazovek jsou s roboty schopni pracovat i řadoví zaměstnanci. Další velkou výhodou je využití sběrnice Ethernet IP. Díky ní ovládáme kamery, dopravníky a ostatní zařízení bez nutnosti dalšího PLC řízení. Automatizace v současné době je absolutní povinnost pro firmu, která chce čelit zvyšujícím se tlakům na náklady, produktivitu a kvalitu práce. Věřím, že FANUC bude správným partnerem na této cestě.